vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Tak dnes máme zlatá 60. Namísto po Antonínu Zápotockém usedl další profesionální aparátčík Antonín Novotný. Souzy a soužky, socialismus se úspěšně vybudovali, teď se dáme do komunismu. Na začátku 60. let byl svět během berlínské a karibské krize zatím nejblíže jaderné válce. Pak se začaly napjaté vztahy mírně oteplovat. V Americe se zrodilo a začalo šířit hnutí hippies jako protest mládeže proti světu svých rodičů. Hesly byla svoboda, sexuální revoluce a hudba Beatles. Prohnilý západ, to by se u nás stát nemohlo. Rudé šátky na slunci hoří, jako rozkvětlý lžívák. Yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. Člověk jim trochu povolí a už si dělají, co chtějí. A nejhorší jsou ty, umělci. Mírné uvolnění v 60. letech se projevilo především v umění. Do čela snah o změny se postavili spisovatelé. Nová česká filmová vlna se stala světovým pojmem. V sjezdu Svazu československých spisovatelů už zazněla zcela otevřená kritika poměrů a požadavek demokratizace systému. Tak komunismu se jim nelíbí. Demokracii by chtěli. Já jim ukážu demokracii. Antonín Novotný nebyl příliš bystrý, takže si nevšiml, že se jeho židle již povážlivě naklání.